Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Zeri Total War Warhammer z našeho Let's Play za lesní elfy. Už jsem přišel na to, proč jsem v mínusu s Jantarem. Protože nejen jednotky chtějí Jantar, ale také některé budovy, že? Takže ta sídla, která jsme zabrali, vyžadují Jantar a to je ono, ale teď máte jedno, dva, to jsme zabrali teďka, dva, počkej, jedna, dva, tři a čtyři a pět a šest, to bylo moje, takže tak, plus šest plus pět jednotek, to máme 11. No. Takže tak. No, budovy asi bourat úplně jako že nebudu. To je takový trošku, si myslím, zbytečný. Říkám si, že některé budovy by se daly i teda zbourat, jako třeba ty kožešiny. Tyhle, to je k ničemu docela mi přijde, že to tam jako zabírá místo. Já pravděpodobně zničím... Počkej, tohle je jedna provincie. OK. Tohle je jiná provincie. Jo, to je samostatná provincie. Koliká... Co tady je? Tady jsou fakt debilní budovy. Ta umělá inteligence staví fakt blbý budovy. Jak je to tady? Orione, co ty můžeš verbovat za jednotky? Můžeš verbovat věčnou stráž s šeštíty, to se mi líbí. Tyhle střelci, to se mi líbí. A pak nějaký jestřábí letce, orla obřího, co dál? Nějaký zajímavý jednotky můžeš verbovat ještě? Ne, to bude muset projít asi k nám, hele, co tady kadajský? Tady se nedá nikde úplně jakoby přesně podívat, co všechno ta... Jejde, tam musí člověk mít hrdinu. Co tady máme? Driády, jasně, stromovce, dobře, stromovce, stromáka, OK, orly, dobře, to je to samý, draka, super. Nějakýho kouzlopevce ti dáme, jo, dobrý, tak to tady objedeme, helejte se, objedeme to tady. Možná si necháme tyhle jednotky. No já potřebuju 9 jantarů, 9 jantarů, helejte se. Takže, no, na upgrade dubu. Kde je dub? Tady jsi, dube, pojď sem. 9 jantarů v plusu, mimochodem, já jsem minus 7 v minusu. Nebo já jsem minus 7, že jo. Takže 16. 16 jantarů, kde já vezmu 16 jantarů na to 24 jantarů. Tady to ubráníme zatím. Straslet se musí vyléčit. Durtu pak může jet po těchto z těch oblastech, protože jemu nevadí ta nákaza. A teď se potřebuji podívat, jestli zdali pak jakoby naše agenti mají tohle to přírodní balzám, jasně, počkej, no tak to je dobrý, to tady je, OK, co vy hoši? Ty to tady nemáš, ty jsi větevnice, takže já potřebuji kouzlopevce, já mám agenty, mám co zač? Samý větevnice, no tak to je úžasný. To je špatný. Ty nemáš žádný možnosti, jak... nemáš. Dobrý, no, tak já potřebuju naverbovat další kouzlopevce. Můžeme naverbovat zde. Můžeme naverbovat zde. Luren Dhulas Dotaen. A...
Stíny. Co jsou stíny? Co se štítí, že nechají... Přizpůsobivost. Melkotovo mystifikační miasma. Soumrač... Okamova myšlenková břitva. Okej. Dobře, hele, to bude asi úplně jedno. Můžu se podívat na jejich jakoby nějaký vlastnosti? Schopnosti, jakoby... Ty víte co? Co myslím? Na to jsem se koukal teďka. U těch hrdinů. To je jedno, oni to budou mít asi všichni, že? Tak dáme bestie, znetvoření, hloupost. Šance, že bude v případě selhání zranění plus 2%, tak to je fakt hloupej, to ne. Úroveň velení nepřítele minus 2, to není špatný, nekompromisní sebeobrana hrdiny, šance, že zraní. Plus 10%, že... Aha, okej. Okay. Plíživost, šance hrdiny na úspěch při akci 5, to není špatný, sangvinik. Útok zblízka, šance na úspěch. Ne, hele, dáme plíživost. Šance hrdiny na úspěch při akci, to je dobrý. Luren, averbujem. Hele, Luren, pojď sem. Já potřebuju... Ona to nemá! Ona to nemá! Ona to nemá! Nemá, sakra, jsem blbej, to je přírodní balzám, ne, myslím, přírodní balzám, tady. Už to vidím. Tak, tak, tak. A půjdeme tě pak... No, není to v tom menu nastavení, já jsem tohle nikdy nedělal vlastně. Nikdy jsem jakoby nesnižoval nákazu, nikdy nebyla zase tak vysoká, abych ji potřeboval snižovat. Místní provincie, to je jako, že tam jenom prostě je v té provincii, nebo ji fakt musím nasadit. No, uvidíme, uvidíme, vyzkoušíme, uvidíme. Tady kolik je tady? 30, něco, 36, že? Tak to vyzkoušíme tady. Necháme jí tam jedno kolo stát, uvidíme, a pak ji tam nasadíme na jedno kolo a taky uvidíme. Tak, dobře, Orionova armáda zde, jeden hrdina zde, jedno hrdinu necháme zde, vy se léčíte, to je v pořádku. Já přemýšlím, jestli tohle to fakt jakoby zruším, já zruším ty stráže cest, asi všechny, ty nejsou potřeba, tak... Já fakt potřebujete, no ne, uvidíme, hele, zrušíte můžu vždycky, uvidíme, necháme to bejt. Můžeme někoho dosadit ještě, nemůžeme, protože elfové nemůžou být v tom sněmu, tady nebo v tom zhromáždění, jo, tam nemůžete dát prostě, teda kromě toho, že to nemám postavený ty baráky, ale nemůžou tam bejt. Myslím, že by to tady hlásil, když jsem to zkoušel. V Talreniku. Ne, to jsem taky nechtěl. Tak, kšáhuš pryč. Tak, dobrý. OK, tady je ještě jedna ta smečka. Já jsem to tušil, že tam někde je schovaná. Šmej jedni. Dalný pokus o přepadení. OK. Jak jde zase? To byl tady tenhle ten pokus. OK, nájezd. Jasně, kura duše. Dobře. Cože? OK. Teď spíš přemýšlím, jestli je nechat v tom sídle. Kolik je tady regimentů? 12 a tady máme dalších 5. Hele, běžte zpátky. Myslím si, že tomhle byste se ubránili, protože to je armáda plná jenom Ungorů. Z poloviny Ungorů, pak jsou tady nějaký goři, to není problém. To Durtu... Může Durtu je překvapit? No, Durtu je překvapit může. Otázka je, jestli já je chci překvapit s Durtem, protože tahle armáda je... na tom trošku blbě. Ale myslím, že tady v okolí není nic, co by mě za kolo dostalo. To znamená, že příští kolo ta armáda bude v podstatě... boje schopná. Takže já můžu v klidu se přesunout s Durtem semhle. S tebou uděláme teda test, že tě jenom tady postavíme. Podle mě to tak nefunguje, podle mě to musíme nasadit, i když prostě máte, že tady není napsáno všechno, co ten agent dělá, když ho nasadím. Jo. Že tady nasazení hrdiny v podstatě si jednou snižuje o 20% náklady, nic jiného tady píšou.
Když si sem přesuneš, sníží se tím vliv nákazy pravým tlačítkem, cože? No, já už jsem tam přesunutý, tak nepotřebuji se přesouvat dál. OK, tak možná bude jenom stačit, že tam bude takhle stát. Bude stát a bude koukat, co se kde děje. OK. Ježišmarja, se až tak... What the fuck? Si myslím, fakt jako měli označit líp ty pitomí brody a tyhle ty věci. Jo, dobře, no, asi už nic, ale tohle, to, tady, tohle to budeme stavět, potřebujeme to k ničemu. Stejně nemáme jantar, abychom si kupovali tyhle jednotky. To jsou temné časy, to máš pravdu. Všude jsou. Ale doplňování... Ne, tohle musíme doplnit, tohle. Prvé vylepšíme armádu. Tenhle z ty hraničáře možná taky zlepší trošku. 4 draky máme, proč ne? Je zajímavý, že prostě drak nepotřebuje jantar, že? Zrovna u toho draka je to taky jako ložený, úplně bych si řekl, že zrovna drak. Že zrovna jako drak. No, nákaza je stále 36. Takže to úplně jako nic neudělalo, tak hrdinu nasadíme. A vyzkoušíme, co udělá nasazený hrdina. Mezitím Durtu půjde semhle. A... Uní. Ty půjdeš semhle. Co je tohle? Verbování... Jo, počkej, mě překvapila nějak ta ikonka úplně. Verbování vojsk, no. Co tady postavíme? To je zase věčná otázka, co tady stavět. No, vzhledem k tomu, že to je tak jako na pomezí úplně tady na okraji naší říše, našeho hvozdu, tak se tady bude hodit ta posádka. To jako každopádně. Co tady budu chtít verbovat? Stráže? Stromovce? Stráže, stromovce? Střelce. Stráže, stromovce, střelce. Vždyť to je samostatná provincie zase. To mají tak naprt udělaný, že v každém... No, prve tady zvedneme prostě posádku, to je jasný. Já nepotřebuji mít tady nějaký verbovací centra. Teďka aktuálně. Takže prve zvedneme posádku. No a... No počkej, no, já když se... No, zkusíme to takhle. Musíme to takhle. Nechci úplně odcházet z toho sídla, on by ani zase zautočil. A uvidíme, jestli to bude nějak, jestli to nějak zabere, co ty, ty jsi nějaký už vyléčený Galak. OK, Galak nás tady trošku může nepříjemně překvapit. Co ten karajský kromlech, jakou má obranu? Má úplně špatný obrany tyhle ty sídla. Já si můžu dovolit další armády, že jo, to není problém. Peněz máme dost. Možná bych měl vystavit asi další armády, helejte se. Co v Kovadlině? Můžeme verbovat nějaký páteřní jednotky. Máme tady... Nikde není věčná stráž se štíty, prostě. Nikde to není. Síni Anerth... Také nemůžu. A v hodovních síních také nemůžu. V Talrondu... Také nemůžu. Paseka... Také nemůžu. Můžu já někde vůbec verbovat do prkínka? Tady můžu, ne? Jo, jedině tady. Dobře, tak tady naverbujeme nějakého šlechtice. Asi... Dostřel, wow. Chromá noha. Isrostot. Chromá noha. Vilgin, prastarý stromák, dostřel, první šíp celé bitvy musí zasáhnout, armáda šlechtice, OK, beru, hele, naverbujem novou,
Každý další naverbovaný šlechtic zvýší náklady na udržování tvé armády o 2%, celkové náklady na udržování tvých vojsk by měl zvýšit odhadem na 728. Úplně nechápu, proč jako by měl zvyšovat další šlechtic náklady celého vojska, který ho mám, jako to nevím. Ale budíš. Dobře. 4 regimenty. Tyhle mají slabší dostřel, ne? Nemají? Stejný dostřel. Čím se liší akorát? Cenou... To je vším? Vlastnosti mají stejný? Jo. Tak. Jsou ještě lepší, ale tyhle. Je předsunutý postavení. Co bychom to udělali takhle. Tak. A vezmeme si ještě nějaký jestřáb, ještě orla určitě si vezmeme. Tak a pak nějak uvidíme. Pak si zajdeme ještě jinam. Jo, počkej, ještě on má to. 2 body schopnosti. Tak, rychlost. Ne, vylepšíme armádu, potřebujeme rychle vylepšit armádu. To je hodně na střelci, tohle je hodně na blízkost. Ty střelci jako takový jsou si myslím hodně silní, už tak jak jsou v rámci elfů. Vylepšíme celou jakoby armádu šlechtice na boje na blízkost. Zvlášť proti že bestiím a nemrtvákům to bude docela asi fajné. Můžeme něco ukladná, hele 44%, to není špatný. Prej to je špatný, no, tak nic. Prej jakože ne, hele. Prej úplně ne. Tak, dobře. Toho tady máme tak nějak jako lehce skřípnutýho, tak uvidíme, co udělá, to jsem zvědavej. Může jít sem. Sem asi teoreticky nepůjde, si myslím. Zautočit může, ale to bude jeho poslední věc, kterou udělá. A já tady budu chtít něco verbovat? Jo, budu možná, hele, ty jezdce tady chci naverbovat, si myslím. Dva regimenty, tak, výborně. No, toť asi vše, helejte se zatím, dobrý, jdeme dál. Jo, tady se to dá projít, ty parchante. Tak to jo. Prostě ta mapa vždycky sama automaticky na... Durtu si tě vezme sám k snídani. Tak. A my si to zabojujeme, protože proč ne? Asi by to bylo snažší to a rychlejší to vyřešit automaticky vzhledem k té jeho armádě, která je slabá a zřejmě pod mým velením utrpíme daleko větší ztráty, než bychom utrpěli při automatickém řešení, ale já taky neblahý tušení, že jinak by v tomhle díle nebyla žádná bitva. A docela rád bych, aby aspoň jedna tady byla. Takže si to zabojujeme. Uvidíme, jestli budou útočit, uděláme nějaký normální postavení naše, jako vždycky. Uvidíme, jestli budou útočit, když jo, tak je po nich, když ne, tak je po nich. Ne. Oni nemají nějak obranné jednotky. Mají 8 smeček gorů s oboručíma zbraněma, což prostě je útočná síla, že jo. Takže jo, ale jsou to všechno lehké jednotky tohle, co mají. Centigory, ale 19 je dobrý, necháme to bejt, protože zatím jsem na to neměl štěstí. Centigory nebudou hrát ani problém, si myslím. Že bychom udělali předsunutý postavení. S kým vším můžu udělat předsunutý driády? Můžu udělat se střelcema? Nemůžu udělat se střelcema, co?
jenom s jezdcema. Střelci, jenom tihle střelci, Legolasův oddíl a driády, no to je takový jako předsunutý postavení na prd. Jsem myslel, že bychom, kdybych chtěl armádu, udělat armádu čistě složenou z jednotek, který můžou mít předsunutý postavení a vždycky postavit sem a hnedka ho zautočit. Ale tak. Tak, Eternal God. Yes. Glade God. Stalking the prey. Orders armed and ready. Ever ready. Pičky, co tady děláte? Kdo to je? Od Tyody dopředu. Za každou rtu. Dopředu. Dodan. Mezi střelce. Jo, ona už je na tom orlíkovi. Haha. Ukaž se, Dodan. Oni ti tam zapomněli dát sedlo. Ne, to byli jenom vývojáři. Líní. Udělat pořádu animaci. Šmej. 60 euro. Plus... To samý pomalu na DLCčkách a oni nejsou schopni udělat... Oni nejsou schopni udělat prostě animaci. To by... Tam stojí, tyhle, jak... To jsou taky jako... Jo, oni jsou zranění centigoři, no tak... Ochránci větru jsou tady, ochránci větru to zvládnou. No... Waywatchers, pojďte sem. Tak, dobrý, zahájíme bitvu. Jdou na nás? Vypadá, že ne. Tak my se pustíme na ně. Dodan. No. Zkusíme. Schválně. Jenom ji takhle pošleme, aby je pocuchala. To selhalo to kouzlo? Hele, o ty ody, kde seš? Ještě nemůžeš střílet? Oni nemůžou střílet ještě. Takže... Trošku pohněte, protože bestie... Pál! Salvy! Takhle, už to funguje. Tak. Durtu, můžeš? Můžeš to tam konečně seslat? Že by, Durtu? Co? Co ty na to, ale že bys to tam jako... prdnul. Já ti nechci nic říkat, jo, ale... Prostě, jako občas, čeče, ti to trvá. Tak. Úkoly rozdány. Potřebuji ještě něco? Vododan. Dobře. Trošku si tady... Takhle naaranžujeme kameru. Wow. Jo, akorát... Ty tam nestůj a útoč, ty vole. Tak. Orlík to tady řeší.
Wow. Z té bestie nic nezbylo. Dodan. Zkusíme jich dorazit co nejvíc, protože já úplně... Kde jste? Tady jste. Já úplně nemám pak pohyb, možnost pohybu. Takže... To jsem jim měl dát, to vždycky zapomenu na tyhle ty věci. Ach jo. Máš rychlost? Kde máš rychlost? To je nezlomný. Rychlost jsem ti dal už, to je tady tohle. Dobrý no. Tady ještě pár bestí. Dodan to tady trošku řeší. Orel se napapal, 19 jich zabil, to je špatný. 110 ochránci větru, ty kráso. Kolik durtu? 154. Jo, končíme bytu. Krása, krása, krása. Ztráty 79, ale to není tak hrozný. To není tak hrozný, 79. To je takovýhle bitvy jako samozřejmě jsou jasný, že jo, tam není co řešit úplně vůbec. Jsou zbyteční víceméně i bojovat, ale hold, tyhle ty bitvy jsou úplně ideální na to rozdat ty rozkazy, protože víte, že jakoby nemůžete prohrát, nebo to byste se fakt museli snažit asi, abyste prohráli. Ale rozdáte nějaký rozkazy, jakž tak, a přepnete na ten filmový pohled a můžete se prostě kochat krásně tou bitvou a jenom se dívat, jak se to tam řeže a jak se ty jednotky mlátí. Takže to se mi prostě na těchto bitvách líbí, no, že vyloženě můžete si užívat opravdu tu hru a to, jak vypadá. To je na tom fajn. Haleďte se, 154 durtu, 111 ochránci větru. Každý se přičinil trošku, jo, nebyla tam žádná úplně nějaká... Ještě mohl jsem použít dodat na to léčení, jo, to jsem zase... Já vždycky úplně zapomínám na to množství těch kouzel, který oni mají a nevyužívám je úplně jako naplno. To je škoda, no. Získali jsme praporec, my jsme jej úplně nezničili, žádný regiment v podstatě, což je škoda. Přepadový postavení změníme a zautočíme na tebe rovnou a automaticky ti dorazíme, kamaráde. Nedorazíme, OK. No. Nedorazili jsme ho. Tu armádu jeho. Škoda, nebudeme mít ztráty, musíme příští kolo rychle zpátky. Ale jasně, musím ho nasadit, už se snižuje ta nákaza, už se snížila, takže musí být ten hrdina nasazený, takže tam píšou tam ptákoviny v tomhle tom, jo. Když se sem přesuneš, sníží se tím vliv nákazy chaosu pidovější. Když se sem přesuneš, to znamená jenom když tam jako půjdu. Ne, já to musím nasadit a v popisu nasazení není vůbec o téhle schopnosti ani řeč. Prostě občas ty popisky tady jaksi úplně nejsou zrovna ideální. Tak, co já jsem ti chtěl dát, ty bláho? Nasilnický choutky asi, že jsem ti chtěl dát. Rychlost pro všechny jednotky. Počkej, Durtu nemá to. Aha, kdo má? Otyody má, jasně. Otyody. Plenitel. Obtěžování, přirozené ztráty pro obránce při obléhání vojsk.
dneska my moc obléhat nebudeme, no asi. To úplně jako nevím, no. Tady už je to jedno, tady můžu dát všechno. Víceméně ty vlastnosti jsou... Ty vlastnosti jsou tak nějak jako k ničemu už teďka pro mě. A to máme. Vití lesa. To je ten útok zblízka. Rychlost doplňování ztrát jednotek. Teďka určitě budeme potřebovat. Tak. Tady tenhle parchant mě začíná lehoulince štvát. A to tak, že my si doplníme armádu. Ano. Doplníme armádu. Otázka je, jestli ty hraničáře používat jakoby jednotky na blízkost. Jako víte, jaký to je takový ten kanon fodr. Prostě... úplně nevím. Každopádně ještě jedno střelce, 4 regimenty střelecký. Myslím si, že bychom teoreticky mohli vyhodit jednoho toho hraničáře. Tím bychom aspoň trošku ulehčili našemu jantaravému zadlužení. A navrbovali bychom 4 driády. Taková ta základní jednotka, jo, kterou tam prostě máte, o kterou se opře ta nepřátelská síla a vy můžete nějakým způsobem pak svýma lepšíma jednotkama ničit. Stromovce budu potřebovat a stromáka si tam asi vezmu, protože tady... No, takže to máme, to bychom měli 13 regimentů, že jo, takhle. A já mám 4 draky, no, tak to jde. 13 regimentů, kdybychom vyhodili, vzali bychom 4 driády, to máme 17 regimentů, vzali bychom 2 stromovce, to je 19, a možná bychom vzali ještě nějakého hrdinu, asi ne. Ale zatím uděláme takhle teda. Tak. Podíváme se tady na tohohle našeho joudu, jak je na tom. Ten verbuje, dobře. Co tenhle jouda? To s tím neverbujeme nic vlastně, že jo, zatím tady. Jo, verbovali jsme 2 regimenty těch jezdců, okej. Okay. Tak můžeme zatím nechat asi jako obranou jednotku, nemusíme s ním úplně nějak hejbat. Je v pořádku asi. Tady se pokusíme znovu o nemožné, evidentně. Samozřejmě, proč ne? Schopnosti. Oni to mají tady posunutý až. OK, dobře. Chyba moje. Jako vždy. Tak, no. Odklikneme kolo. Ježíš, tak pohyb. Hejbej se. No tady to bude trvat dlouho. Tady je 70% nákaza. No ale minus 2%. To je už dílo od Tyodyho, ne? Nebo koho? Počkej, komu jsem to dal? Obtěžování, ne, já jsem dal obtěžování, komu jsem dal, Dodan má, nemá Dodan, komu jsem to dal? Straslet? Ne, tak já nevím, ale tam minus 2, to možná Durtu, jestli nemá nějakou základní vlastnost, která to snižuje automaticky, to je dost možný a pravděpodobný. Tak, tyhle bestie tady furt se o něco snažej, já mám pocit, že ty síně jsou tady bráněný, dobře, velení, zkušenosti pro válečné tanečníky nechci, necháme si velení. No, pro následování to stejně ne to, takže se vrátíme zpátky do paseky. A my budeme pronásledovat pomocí Durtu. Já nemám bohužel vlastnost na zpomalení, že jo. Je to tady vůbec, mají to tady oni, že můžou zpomalit. Mistr výcviku, určený cíl výcvik. Výcvik, cože? OK. Připadá, není tady nic takovýho.
Útok na jednotky, úkladná vražda 50%, zkusíme, proč ne, tam nějaký nový hrdina, Kloven, drtič srdcí. Úspěch, krásný, se nám povedlo. Tak. Dobře, tady se snižuje, jasně snižujete krása, tady se verbuje, tady se verbuje. Helejte se, já myslím, že, počkej, Síně a Nered. Síně a Nered nemají zas tak velkou posádku. 12 regimentů. Ubránil bych se, těžko říct, nevidím, co má, ale myslím, že bude mít takovou těžší armádu. Nejenom lehkou, z gorů a ungorů, to pravděpodobně ne. My počkáme ještě na dvě driády a zřejmě se vydáme asi do boje. Vydáme se naproti tady Galakovi. Teoreticky bychom mohli ještě něco naverbovat, protože mám jeden volný slot a tím něčím by mohli být stromovci. Já myslím, že když mám čtyři draky, tak stromáka úplně asi nepotřebuju, ne? I když stromák je stromák, prostě to je... Ale dáme stromovce, potřebuji nějakou pěchotní jednotku, tak. Dobře. Tak, to je pro dnešek prosím pěkně všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a za show Let's Play za Lesní Elfy. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.